Zůstaňte všichni zde. Samueli. Margaret. Ano. Schováš se s Williamem a Susan do lesa. Kdybychom se do tmy nevrátili, odvedeš je k tetě Charlotte. Jasné? Pošli. Kluci, poslouchejte. Já vystřelím první. Nejdřív myslíte na důstojníky a potom na ostatní. Rozeznáte je? Ano, tati. Ano, tati. Dobře. Samueli, až vystřelíš, musíš na to nový znovu nabít. Tak, kdyby se mi něco stalo, zahodíte zbraně a budete utíkat, jak nejrychleji umíte. Schováte se v křoví, pak doběhnete domů pro ostatní a vezmete je k tetě Charlotte. Rozuměli? Co jsem vás učil o střílení? Klidná muška. Klidná muška. Hoši, Samueli, připravte se. Dej mi rychlost a přesnost. Klidná muška. Klidná muška.